Dnešní skladba Deo Gratias byla z cyklu Ceremony of Carols od Benjamina Britna. A budeme pokračovat takovou krásnou, jemnou skladbičkou Ave Maria od Zoltána Kodály. Než zazní další skladba, kterou bude Pozdrav slunci od skladatelky Ivany Loudové, tak si připomeneme první část naší uplynulé pětiletky. Pořád na hloupý název. Tak v roce 2010, kdy jsme měli první ples a slavili jsme čtyřicetiny, tak krátce předtím jsme byli na krásném festivalu v Itálii v Riva del Garda u Uherského jezera, Concorso Corale Internazionale, a byla to taková krásná zkušenost. Vlastně po dlouhé době jsme byli v zahraničí na soutěži a povedlo se tam získat hned zlatý diplom. To byla krásná zkušenost a vlastně nás to tak jako nastartovalo. To byl takový impuls pro to, co se událo potom. Takže to je taková první akce, už tam nějaké fotky z toho byly. Následně, protože už v Itálii jsme vlastně dostali pozvání na sborovou olympiádu v Americe v roce 2012, tak jsme si říkali dobrý den do toho, tak jsme se začali pilně připravovat a o rok později, 2011, jsme se zúčastnili svátku písní v Olomouci, kde jsme soutěžili ve čtyřech kategoriích. To bylo zatím rekordní pro nás ta účast, protože čtyři programy, to bylo opravdu zatěžkávací zkouška. A tak úžasné zpěvačky máme ve sboru, že dokázali i ty čtyři vystoupení uspívat vlastně na zlato a ještě se nominovat do Grand Prix a získat druhé místo ve finále. Tak to bylo hodně nakopávací a tak vlastně ta Amerika už pak byla taková jasná.
A to se událo potom v roce 2012. Nicméně 2011 to byl krásný rok, protože tam jsme si ještě v srpnu zaspívali poprvé v životě Karmínu Buránu v Bílině s bílinským festivalovým orchestrem. Festivalový orchestr, to je taky krásný název, to je prostě orchestr z lidí, který zrovna mají čas přijít. Takže to byla krásná taky zkušenost. A v tom stejném roce na podzim Modrásci, nejstarší přípravka, vyjeli na svůj první zahraniční zájezd do Polska. Bydleli v rodinách a úžasně se tam domlouvali a bylo to vůbec krásný. Takže tak se nám podařilo ještě vychovat ty zpěvačky v těch Modráscích, aby potom v té Americe se nestratili samozřejmě. Takže to bylo taky hezký. No a taky v roce 2011 se udála ještě jedna úžasná věc. A jo, to je Olomouc právě 2011 a ještě tam byly fotky z přijetí u pana starosty, který nás na podzim právě po Olomouci přijal. Ale jak jsem to vyráběl, tak mě potom celý ten oddíl těch fotek s panem starostou mě ten počítač vyhodil. Nějak se tam nezobrazili, nechtěli vzít, takže se omlouvám, ty tam pro dnešek nebudou. Takže to jenom takový úvod k tomu, co vidíte, a teď si dáme pozdrav slovo. Zdravím tě, zdravím tě, zdravím tě.
chystáme finskou lidovou s názvem Mieli. Za velkou louží a poprvé se zúčastnit sborové olympiády,
která se konala v Cincinnati v červenci 2012. No a aby to bylo trošku zajímavější, tak ještě díky panu Hilánovi a jeho kontaktům jsme mohli ještě navštívit New York a Chicago, než jsme se teda vydali na samotnou soutěž. Zažili jsme tam spoustu úžasných věcí, jako třeba obrovskou vichřici v Chicagu, která ochromila čtvrtinu města, všude vypadl proud a my jsme měli koncert, takže neběžely klávesy, ale přinesli naftový nějaký generátor, který ovšem tam došla nafta při poslední skladbě, tak to byl velice efektní závěr koncertu, takže i takové věci se nám tam přihodily, ale bylo to naprosto úžasný. Takže to byl takový velký zážitek toho roku 2012. No a z toho velkého nadšení, které už taky nejenom bublalo v nás, když jsme tam byli, ale taky také v lidech, kteří s námi sledovali všechno na Facebooku a prostřednictvím všeho možného, tak z toho nadšení potom na podzim se vlastně tak nějak skoro spontánně vzniknul sbor Singing Friends, který uslyšíte za chvíli. Takže ten zájezd do Ameriky měl svoje ovoce nejenom tím, že jsme tam byli a mohli jsme tam zpívat a získat krásné umístění, ale i tím, že v Litoměřicích vznikl další sbor. Takže díky za to a znovu díky všem, kteří to umožnili. A teď si dáme tu slíbenou finskou, která se jmenuje Mekuljeme Kaiki. Oh,
Ale já, no, ráda, já jsem si vzpomněl, zmizeli v davu. Tady potom později večer, až se tady budeme tak volně pohybovat, tak pokud by někoho zajímala veselá historka při schánění not na tuhletu písničku, tak vám ji rád povím, ale tady to dělat nebudu, protože to už bychom byli opravdu zítra. Ale je to hodně vtipný, takže pokud by to někoho zajímalo, klidně můžeme pak tam udělat skupinka, já vám to vyložím. To bylo hrozně dobré. Tak, než si dáme pauzičku a pozveme další sbor na pódium, tak si ještě připomeneme další rok, 2013. Ten byl pro nás takový, řekněme, míň hektický. Připravili jsme si otvírání studánek, které jsme tady v Litoměřicích uvedli mimo jiné společně s hercem Janem Přeučilem. A měli jsme tady vůbec hromadu vynikajících solistů na tu kantátu. Tady Janu Červinkovou, sopranistku, a Petra Matuška na baritonové solo, a Milana Al-Ašaba na housle, a Kubu Kacera na violu a podobně. Takže krásné obsazení. No a v létě jsme se vydali do Anglie. To teprve přijde, protože to je ještě dlouho tam. A tam jsme se zúčastnili, kromě několika koncertů, takové krásného festivalu ve velšském Llangollenu. To se to píše Llangollen, ale čte se to Llangollen. A to byla taková, to byla zase úžasná zkušenost pro nás, já říkám to slovo zkušenost po každý, protože mě to opravdu je sbírání zkušeností ve světě. To byl úžasný festival, protože jsme po dlouhé době na něm vůbec nic nezískali, přestože byl soutěžní. A hrozně moc nám to dalo. Bylo krásně inspirativní, slyšeli jsme tam hromady krásných sborů, naprosto špičkových, a věděli jsme, že jsme tam proto, abychom se učili, ne proto, abychom přiváželi nějaký drahý kovy. Takže jsme moc rádi, že jsme tam byli, a věříme, že se tam brzo podíváme znovu. No a následně ještě před Vánocemi, v tom roce 2013, se nám podařilo navázat krásnou spolupráci s harfistkou Hankou Hrachovinovou, toho času čerstvou absolventkou Akademie muzických umění, a natočili a veřejně jsme uvedli společně s ní krásný Britnův cyklus Ceremony of Carols, který tady s harfou byl naposled proveden někdy začátkem 90. let pražským sborem Radost, takže jsme rádi, že jsme to mohli tady zase takhle oživit. Takže to byl bohatý rok 2013 a my zakončíme první naše vystoupení dvěma částmi z cyklu Řecký slovník od Petra Ebena. Je to Kalogagatia, ctnost, a Megalofrosine, hrdost. Takže pěkně hrdě odejdeme z pódia a vzadu už se připravují modrásci.